Božko, ahoj. Ahoj. Jak to vypadá s Filipem? No, uvidíme dneska na předzápasovém tréninku. Teď měl 3 dny klid. Zkoušel to potom s běháním, takže ten stav se trošku lepšil. Takže uvidíme, teďka ještě měl 2 dny, tak uvidíme, jak dneska bude připravený na ten předzápasový trénink a podle toho se rozhodneme. No, podle mě Tomáš nesklamal v Pardubicích. Jsi to viděl jak? No, určitě, si myslím, že chytal spolehlivě, druhý poločas tam měl 3 složitější zákrky, který zvládnul, takže vlastně uhráli jsme nulu, tak to je taky pro něj důležitý. Zeptám se ještě na další marody, na Kácu, na Kohuta. No tak Ozzy, ten to má na delší dobu, ten Víron, jo, tam musí slíst ten otok a nevím, jak to dlouho bude trvat, že jo, to je na delší dobu a Kaca věřím, že bude nachystaný, taky uvidíme dneska na tom předzápasovém tréninku, jestli bude do zápasu připravený, jo. Překvapila tě trenérská rošada v Boleslavi? No, asi to v rychlosti, jo. No, když se tam něco spekulovalo, když jsem sledoval ty výsledky Boleslavy, nebyly jako dobrý na to, jaký mají potenciál, nebo jaký mají mančaft kádr, jo, takže ve finále asi se to dalo očekávat, no. No, pro mě to je určitě nový impuls pro hráče, že? Bývá to tak. Ty znáš Pavla Hovtycha? No, nikdy jsme spolu nedělali, ale znám ho, víc znám jeho asistenta Pavla Medinského, s kterým jsem hrával. Rozvolňování, příjemná záležitost, může se naplnit polovina stadionu. Předpokládáš, že bude aspoň polovina 4000 v sobotu? No, byl bych jenom rád, jako jo. Věřím, že by mohlo přijít ty 4000 a pozbudit nás, je to vždycky lepší. Čili tvoje pozvánka na sobotní odpoledne, si tě můžu poprosit? No, byl bych rád, aby přišli lidi se podívat, zafandit. Věříme, že odvedeme dobrý výkon a že to bude s dobrým koncem. To znamená, že vyhrajeme. No. Co víc si přát? No, to ještě jednu otázku. Jak vnímáš válku na Ukrajině? No, tak pro mě to je hrozný a něco nepochopitelný, co se může řekl bych jako v kulturní Evropě stát na počátku 21. století, jako jo, to je, nebo de facto dneska už to není ani počátek, to jsou 30. léta vlastně, rok 22, a to je pro mě hrozný, jako když to sleduju a poslouchám, tak... Nepůsobí to dobře. No určitě, no, to, kdyby mi to někdo řekl před měsícem, tak tomu nebudu věřit, že to je vůbec možný. Je to hrozně blízko nás. No právě. Tak já ti poděkuju za tvůj čas. Ať se nám daří. Ať máme pěknou sobotu. Přesně tak. Já taky děkuju. Všechno ve zdraví, Luboši. Taky děkuju a měj se pěkně. Ahoj. Ahoj.